Yes, máme další. Máme dva songy, které jsme ještě nikdy předtím nehráli živě. Budeme brzo vydávat EPčko. Za pár měsíců přijde to. A tyhle songy budou česky, na rozdíl od předchozí tvorby. Protože nasrát angličtinu, na své baví, takže chceme být úplnější. Tenhle song se jmenuje Ministerstvo pravdy. Thank you.
Thank you.